Takže co jste právě viděli, to byla příprava na body artový happening Touch Me, neboli Dotkni se mě, který má uvést výstavu nazvanou Ruce v obraze. Jak vidíte za mnou, tak tady jsme vytvářeli umělecká díla v uvozovkách, taková drobná, kdy studenti měli za úkol připravit si kompozici a potom v té kompozici nechat zmizet svoje vlastní ruce, čili na ruce přenést stejný dekor, jako byl v pozadí. To byla první fáze. V druhé fázi jsme potom zkoušeli pomalované ruce přesťovat do cizího obrazu, jak to bude vypadat, a vznikaly docela zajímavé kontrasty. Také jsme zkoušeli, protože vlastně toto všechno, co vidíme, to je ty body artu, tak tady si zkoušeli studenti vytvářet slova body art, písmeny, což byla pro ně velká zábava v tu chvíli, obzvláště chlapci si to užili, jak je vidět na černobílých fotografiích. No a zde jsou fotografie z toho, jak celý projekt vznikal. Nejde o nějak složitou záležitost, ale cílem bylo, aby si studenti a vůbec lidé, aby si uvědomovali více svoje tělo, které máme, a nevážíme si ho úplně tak, jak bychom měli. Takže to bylo cílem. Ještě tady, co se týče těch bílých rukou, to byla jenom taková maličká akce, studie, kdy jsme se dívali na linie na dlani. Někteří věří, že v těch liniích je něco zapsáno, třeba budoucnost. To tam možná není, ale určitě tam něco jsme zažili, a děti měly za úkol představit si sami sebe za 30 let, až budou dospělí, už budou mít rodiny. A co by tak v těch rýhách, v těch liních rukou mohlo být vlastně zapsáno z jejich života? Co v linii srdce, co v linii úspěchů třeba a tak dále. Ještě tady můžeme jednu fázi, která s tím souvisí, to jsou vlastně ty původní kompozice, ale protože nám zbyly a bylo škoda je nevyužít, tak znova přišli ke slovu ruce, tentokrát vystřižené a jako kdyby se pohybovaly po tom obraze. Nevidíme nikde v záběru ještě poslední část, takzvané antistresové obrázky, to jsou kresby, jejichž kopie budou k dispozici a kdokoliv z návštěvníků si je může vybarvit, a je to také na téma ruce. Takže tolik Gymnázium a střední odborná škola v Klášterci nad Ohří a třída Tercie, jejich projekt Ruce v obraze.